Podle New York Timesu americké letecké společnosti, respektive Airlines for America, poté co již nemají možnost letat nad Ruskem, žádají po kongresu a Bidenově administrativě, aby se jejich konkurenti přiměli nelétat vzdušním prostorem RF. Portál simpleflying.com uvozuje článek, že aerolinie a senátoři urgují restrikce na přepravce létající do USA přes vzdušní prostor RF. Tímto se mají vyrovnávat konkurenční podmínky, hlavně jde-li o cesty mezi Asií a USA. Navrhuje se, aby všichni létali po stejných trasách jako jejich američtí kolegové. Jakési pro sebe zvýhodněné situace teď využívá Air India, Emirates, China Eastern Airlines. Americké společnosti soudí, že jejich konkurence by měla být postavena před fakt, že musí letat týmiž trasami. Pokud by některé aerolinie neprojevily pochopení, zřejmě riskují, že nebudou moci v tom případě startovat, přistávat ani uskutečňovat tranzit přes letiště v USA. Praxe je taková, že se již teď létá, tak říkajíc, oklikou, což jsou kilometry navíc a to stojí peníze. Své o tom vědí američtí dopravci, letající do Šanghaje s mezipřistáním v Soulu. Letová vzdálenost, doba letu, ty stanovují hraniční podmínky pro posádku a i evropští přepravci musí zmenšovat užitečný náklad, dodává TheLoadStar.com. Deník New York Times porovnal dva lety mezi newyorským mezinárodním letištěm Johna Fitzgeralda Kennedyho a letištěm Indiry Gandhiové v Delhi, které provozují společnosti Air India a American Airlines. Let společnosti Air India stojí přibližně $1,500 a trvá přibližně 13 hodin a 40 minut. Let společnosti American Airlines stojí $1,740 a trvá 14 hodin a 55 minut. Ono to sice vypadá, že je to podobné, ale v ekonomii hrají roli doslova i haléře. Jde-li o celkový počet přepravených cestujících a spálený kerosín. Znevýhodněná společnost také nemůže jen tak zdražit, protože tím určitě nažene cestující ke konkurenci. Dodávám již svůj předpoklad za kanál Blesk. Ještě pro srovnání. Loni společnost Cathay Pacific, což je hongkongská společnost, trasovala let z New Yorku do Hongkongu přes Atlantik a Evropu. Ten trval 17 hodin, tedy o 2 hodiny déle než přímá polární trasa přes Sibiř. Je z toho nějaká pointa? Možná se jít projít na břeh řeky, kde o sobě dává tušit jaro. Hezký víkend a příjemné 21. století. Byl s vámi Vladimír Franta.